Hodnotit utkání s Chorovem bude nejlepší hráč za Spartu, Pepa Juha. Pepo, jak to dneska hodnotíš? Těžký, no, 50-50 zápas. Myslím si, že se to jako nakonec překlonilo na ten Chodov a myslím si, že to bude ještě zajímavý, no, dopředu. Takže těžký zápas a uvidíme. Děkuji za zhodnocení, ať se daří playoff. Taky díky, díky. Hodnotit utkání s Chorovem bude trenér Sparty, hostující Sparty, Marek Vojta. Marku, jak to dneska hodnotíš? Hodnotím vyrovnaný zápas. Škoda, že jsme to nedotáhli do vítězního konce. Vlastně ten průběh, myslím, že hodně vyrovnaný. Tam vlastně škoda té druhé, nebo té první části, druhé třetiny, kdy my jsme byli hodně jako pasivnější, hlavně v té obraně. Vlastně a zároveň se nám nepodařilo proměnit ty šance, co jsme měli. Soupeř téměř jako by vždy, vlastně tam platilo takový to nepsaný pravidlo, nedáš, dostaneš. Takže to pak... Pak jsme se dotáhli, vlastně už to bylo hodně pade, škoda, že jsme tam nějaké věci neřešili víc, možná s klidem v útočném pásmu a soupeř pak dobrou akcí vlastně rozhodl ten zápas, takže jim gratuluju a to vlastně pak klíčový v tom závěru. Základní část je za vámi, teď vás bude čekat playoff, čemu se teď budete na tréninku nejvíc věnovat? A tak už jako ladíme vlastně detaily, že bychom měli nějaké věci, tak to úplně ne, ale chceme vlastně ladit ty věci, na kterých makáme vlastně celou sezónu a asi ne úplně tolik s ohledem na soupeře nebo možného, jo, ono tam samozřejmě jsou různé možnosti, nějaké pravděpodobnosti, takže s tím samozřejmě budeme nějak počítat, ale asi takhle, no, o detailech. Děkuju za zhodnocení a ať se daří v playoff. Děkuju moc. Hodnotit utkání se Spartou bude nejlepší hráč za Chorov Marek Matoušek. Marku, jak to dneska hodnotíš? Myslím, že se nám zápas velmi povedl, od začátku jsme hráli to, co jsme chtěli a jsme rádi, že se nám povedlo takhle zakončit základní část. Děkuji za zhodnocení, ať se vám povede i playoff. Děkujeme. Hodnotit utkání se Spartou bude trenér vítězného Chorova David Podrázký. Dave, jak to dneska hodnotíš? Hodnotím to pozitivně, nakonec jsou z toho 3 body, což jsme chtěli před zápasem. Ale hlavně si myslím, že jsme dneska předvedli hodně dobrých věcí, jak dozadu, tak dopředu. Udělali jsme samozřejmě chyby, kterých se do playoff musíme vyvarovat, což je možná dobře, aspoň se na to můžeme podívat, ale vnímám tam fakt hodně pozitivních věcí, včetně toho, že jsme si za tím vítězstvím šli, přestože jsme to třeba tabulkově jako nepotřebovali, tak je to pro mě pozitivní. Základní část za vámi, teď už vás čeká playoff. Na co se teď budete nejvíc soustředit na tréninku? Tak budeme se soustředit na ty naše základy, které prostě musíme mít v tom playoff vypilovaný a musíme být v tom ready a 100% se na sebe spolehnout. Vlastně do poslední chvíle nebudeme vědět soupeře, takže ta příprava bude vyloženě na to, aby ty naše věci, kterými se chceme prezentovat, byly na top úrovni. Děkuji za zhodnocení a hodně štěstí v playoff. Díky moc.